Ahoj, já jsem Boogie, jsem blázen do kreslení. Podívej, co umí. Vyber si obrazec, vlož fix a jde se na to. Yeah. Sleduji, jak se otáčím ve spirálách a vytvářím úžasné kresby. Tohle všechno zvládnu hravě. Teď to vybarvím. Umím používat až 5 fixů na jednou. A mám přes 100 různých vzorů. Všechny moje vzory vybarví fixy, které najdeš v balení, a moje boty použijí jako razítka. Pavouček Boogie má novou kamarádku Daisy, která umí skvělé nové triky. Originál od Epe.